Pekelná dálnice. Nejznámější dálnice Spojených států. Route 66. Aby těch pekelných šestek nebylo málo, tak pro jistotu její stavbu dokončili v roce 1926. Od samotného počátku tak nesla příznačný název Ďáblova, protože 666 je číslo šelmy z Apokalypsy zmíněné v Bibli a jeden z prvků Satanovy identity. Silnice se od svých prvopočátků vyznačovala extrémně vysokým počtem mrtvých, ale hlavně podivnými nehodami s démonickým pozadím. Mnoho řidičů věřilo, že silnice je prokletá, a vyhýbali se jí. O této dálnici se vypráví mnoho hruzostrašných příběhů. Policie pravidelně dostává stížnosti na bezduché spolucestující, kteří jim berou duši a pozor, někdy i tělo. Na děsivé psy, útočící na osamělé cestující a dokonce i na přízračné vozidlo zabijáka obrovských rozměrů, které se zjevuje odnikud a mizí neznámo kam. Řidiči také často viděli podivné zářící koule, které nikoho nezabíjejí, ale naháněly hruzu už jen svou přítomností. Policie dostala nejvíce hlášení zejména o pohybu mladé ženy, která se procházela po dálnici v bílé noční košili. Objevovala se odnikud a mizela dřív, než někdo stačil nabídnout pomoc. Zpočátku úřady považovaly příběhy vyděšených motoristů za halucinace. Ale výskyt obětí s podivnými zraněními a kousanci a především nárůst smrtelných dopravních nehod je přiměl brát zprávy vážněji. Silnice nebyla uzavřena, ale v roce 2003 bylo její číslo změněno na 491. Čímž se počet smrtelných nehod výrazně snížil. Dálnice vede přes Colorado, Nové Mexiko a Utah. A ještě jedna taková zajímavost. Legendy vyprávějí příběhy o vlkodlacích, kteří se na Ďáblově dálnici objeví přímo před autem a způsobí nehodu. Takže, milí posluchači, pokud se chystáte projet Route 66, pak se obrňte pekelnou trpělivostí. No, a možná si raději přibalte Bibli a kapesníky. Mějte krásný den, váš svět 2000.